Dobrý den a ahoj. Já jsem Petr Horáček a tohle je jedna z mých knížek. Jmenuje se Nenažraná koza. Tak já vám ji přečtu, jo? Jednoho sobotního rána si koza řekla, že už jí nebaví se pást. Dostala chuť vyzkoušet něco nového. Nejprve posnídala psí žrádlo. Chutnalo znamenitě. Snídani zapila mlékem z kočičí misky. K obědu snědla prasátku pomeje. Potom okousala farmářčinu květinu a navrch si ještě dala botu farmářovi dcery. A večer kozu napadlo, že farmářovi trenýrky by mohly být výborná večeře. Zanedlouho se jí udělalo špatně. Nejprve zčervenala, pak zmodrala, zežloutla a nakonec zezelenala. Musela si jít lehnout. Její nenažranost ale nezůstala bez povšimnutí. Kde je moje žrádlo? Kde je moje mlíčko? Kde jsou moje pomeje? Kde je má květina? Kde je moje bota? Kde jsou moje trenýrky? Všichni se zarazili. Kde je koza? Koza nebylo vůbec dobře. Stonala celou neděli. V pondělí konečně přestala šilhat. V úterý ji přestalo škrundat v přiše. Ve středu přestala škytat. Ve čtvrtek si hrozně krkla. V pátek už byla znovu skoro bílá. A v sobotu už konečně zase byla ve své kůži. Pes dostal plnou misku a kočka čerstvé mlíčko. Prasátku dali pomeje a farmářka zasadila novou květinu. Holčičce slíbili nové boty a farmář už nikdy nenašel své staré trenýrky. Ale všichni byli rádi, že je koze zase dobře. Aspoň do chvíle, než se pustila do farmářových holínek. Tak to byl příběh o nenažrané koze. Doufám, že se vám knížka líbila.